Dobrý den, vítáme vás na druhém ročníku basketbalového půlmaratonu v Olomouci, právě tady ve sportovní hale v ČK Aréně. Tato akce je charitativní a touto akcí podporujeme právě dětskou onkologii v Olomouci. Nacházíme se ve sportovní hale tady u nás v ČK Aréně, kde právě probíhají utkání druhého ročníku basketbalového půlmaratonu. Určitě budeme rádi, když se všichni i příští rok do této akce zapojí.